bien faire sur tout l'hémisphère. Leur audace qui était grande nous fit de la terre offrande. Oui, ces chevaliers, je vous le dis, n'ont jamais fléchi, n'ont jamais faibli. Les explorateurs, rien ne les arrête, ni vent ni tempête, ces âmes de cœur. Česká televize uvádí francouzský animovaný seriál Byl jednou jeden objevitel. V českém znění hrají Vladimír Fischer, Tomáš Racek, Marek Libert, Oto Rošecký, Libor Terš, Karel Richter, Marek Valenta, Eva Hrušková, Petr Gelnar, Zdeněk Hes, Marcela Kyselová a další. Erik Rudý a objevení Ameriky. Děti, mohl by mi někdo z vás říct, kdo objevil Ameriku a kdy to bylo? Byl to Kolumbus? Když to nebyl Kolumbus, tak kdo? Chápu, proč si to myslíte, ale není to tak. Má někdo z vás tušení, kdo to byl? Že by to byly Vikingové? Vikingové! Výborně, ve skutečnosti to byly Vikingové. Ale abychom pochopili, jak se to stalo, musíme se vrátit v čase. Řekl jsem vrátit se v čase. Dost, to už stačí. Náš příběh začíná u Nora, který měl velmi špatnou pověst. U Vikinga Erika Rudého. V 9., 10. a 11. století terorizovali muži ze severu celou Evropu. Z Islandu a Skandinávie přeplavali přes moře a plavili se po velkých řekách do Ruska, do Maroka a ještě dál. Tito dobrodruzi podle okolností buď obchodovali, nebo drancovali. Bože, ochraň nás před barbary ze severu! Byli to mocní válečníci. Oblast na západ od Islandu byla neprobádaná. A tam začíná naše dobrodružství. V roce 964 byl Erik Rudý vyhnán pro vraždu z Norska a odjel na Island. Ale když tam doplul, nebylo tam dost místa. Island byl přelidněný, bylo tam málo potravy. Erik se opět dostal do problémů. V roce 982 jej soudil islandský soud. Byl vykázán ze země, tentokrát na 3 roky. Tak se Erik Rudý vydal na moře a plul na západ. Máme dobrý vítr, Eriku, ale je chladno a přituhuje. Kam vlastně plujeme? Určitě jste slyšeli příběh o velké zemi na západě. Před více než 50 lety směřoval jeden námořník na Island, ale bouře jeho loď odchýlila. Zaneslo ho to daleko na západ. Uviděl obrovskou zemi pokrytou ledem. Ta je i naším cílem. Ledem pokrytá země? Určitě tam je, příteli. O, podívej. Muži, držte se, jinak nás páchne obrovská vlna. Mezitím se na Erikově farmě na Islandu střídala roční období a jeho děti rostly. Frilo, musíš pořádně uklidit dům. Aha. Člověk, aby těm služebným všechno říkal. O, promiňte!
Vrátil se, viděl jsem jeho loď, je tady. Honem, pojďte, vrátil se, už je tady. Mami, táta je tady, vrátil se, viděl jsem jeho loď. Erik se vrátil. Před námi se objevila obrovská ledová stěna. Pluli jsme k jihu, abychom ji objeli. To se nám podařilo. Na druhé straně jsme uviděli kvetoucí úrodnou zemi s hojností ryb a zvěře. Bylo to nádherné. Říkáš nová země? S hojností jídla? Nazval jsem toto nové území Gronsko a teď by mělo patřit nám. Tam najdeme všechno, co potřebujeme. Čeká to jen na nás. Cestu už znám, tak kdo pojede se mnou? Já, všichni chceme, všichni tam pojedeme! Když tu zemi nazval Gronskem, což v jeho jazyce byla zelená země, tak si vymýšlel. Jedeme! Více než 600 lidí se s ním vydalo na cestu do zelené země. No počkej! Počkej! No! Blíží se bouře. Podívejte, to je ono. Z 25 lodí, které se vydali na cestu s Erikem, jich nakonec ke Gronsku dorazilo jen 14. Krása! Jsme tady! 400 lidí, kteří přežili, mělo založit novou kolonii. Hurá! Podnebí bylo drsné, nevhodné pro zemědělství. Jejich hlavní činností byl chov dobytka. Ale měli tam spoustu zvěře, ryb, některých rostlin a samozřejmě vejce, takže mohli přežít. Ahoj! Gronsko, no dobře, ale co to má společného s Amerikou, divokým západem, kovboji a mrakodrapy? Tak mrakodrapy a divoký západ? O tom se dozvíte později, ale teď se podívejte na mapu. Lidé přepluli už 3/4 severního Atlantiku. A teď něco o námořníkovi, který zabloudil v bouři a náhodou objevil novou zemi. Jmenoval se Bjarni a plul z Islandu ke svému otci v Grónsku, ale aniž by si to uvědomil, tak svůj cíl minul a dostal se k pevnině pokryté hustým lesem. Přistaneme? Ne, to neodpovídá popisu Grónska. Tam žádný les není. Musíme plout na severozápad. Určitě to najdeme. Pluli dál ještě několik dní.
Nakonec přistáli v jihozápadní části Grónska, kde žil Bjarnyho otec. Po celých 15 let nikdo nevěnoval pozornost této záhadné zemi ležící na západě. A pak kolem roku 1000... Tam pod těmi mraky je země. Vsadím se, že je to země, o které mluvil starý Bjarny. No, pojďme si promluvit s otcem. Rádi bychom si koupili starou Bjarnyho loď a vydali se na ní hledat ten ostrov s lesem. To dřevo by pro nás bylo velmi užitečné. Na Islandu už dávno není dost dřeva. Palice umíš, ale jak budeš udržovat kurz? Budeme se dívat k západu na vzdálené vrcholky hor. V jasných dnech jsou vidět na obzoru mraky. Jediným vysvětlením je země. Copak ty jsi znal správnou cestu, když jsi objevil Grónsko? Je to můj kluk, ten Leif. Vezmi si Bjarnyho loď a objevuj nové země. Proč pak nevedeš tuhletu výpravu? Musím přece dát šanci mladým. Stejně už začínám být starý na takové věci. Dej pozor, Leif by tě mohl překonat. Neboj se, já vím, že jsi v těch nejlepších rukou. Prosím tě, bratře, buď opatrný. Nic se neboj, Freydis. Příště určitě pojedeš s námi. Všechno půjde dobře. V kouzelných runách jsem si pro tebe vyčetla dobrou věštbu. Ať tě Bůh Odin ochrání. No, tak se podíváme. Posledně nám ten kámen ukázal, kam máme plout. První země, kterou Leif uviděl, byl Baffinův ostrov, hned severně od Hudsonské úžiny. Nevypadá to tu moc příjemně, co? Ne. Helluland, země plochých kamenů. Nepojedeme raději domů? Vždyť se jen ptám. Tuhle zemi jsme viděli, než jsme pluli zpátky do Grónska. Musíme pokračovat v kurzu na jihovýchod. O několik dnů později byli v Labradoru. To je ono, tady jsme byli na cestě s Bjarnym. Tolik dřeva, je to země lesů, je to Markland. Budeme pokračovat, vrátit se můžeme později. Jasně, jedeme zpátky domů. Ne, ještě ne. O dva dny později byli v zálivu řeky svatého Vavřince. Držme se při sobě, nebylo by dobré se ztratit. Tato nová země je skutečný ráj. Představte si tady naše zvířata, jak se pasou, co hrdlo ráčí. Leif a jeho muži postavili chaty, velkou boudu na pití medoviny a strávili tam zimu. Je jaro, musíme to tady prozkoumat. Podívejte. Co? Podívám se. Co je tohle za zvíře? Tak se ukáž. To teda moc nevoní. Vlastně to dost páchne. Šéfe, není mi dobře, bolí mě hlava. No, nechoď ke mně, prosím tě. Jdi se umýt.
Viděl jsi někdy něco tak velikého? Vinná réva, spousta révy a divoké hrozny. Je jich tolik, že bychom je všechny nemohli sníst. Pár jsem jich ochutnal. Když objevil tyto divoké hrozny, které nebyly ve Skandinávii známy, Leif pohotově nazval tuto zemi Vinland, země vína. Jako obvykle se tady nedá nikomu věřit. Celá ta historka o divokých hroznech není pravdivá. Je úplně vymyšlená. Slovo vin ve staré norštině znamená pastvinu. Takže pokud tu zemi pojmenovali Vinland, je to proto, že se mohla stát báječným místem pro pasení jejich dobytka. Tak, promiňte, začneme znovu. Hele, podívejte, co jsem našel. Podívejte. Vlastně jsem nic nenašel, ale byl bych přísahal, že jsem našel. Musí tu být něco ve vzduchu. Začínám zapomínat. Nakládat a jet zpátky? Máme se tady dobře, ne? Zrovna když jde všechno bezvadně, tak to vzdají. Neboj se, vrátíme se a pak se nás tady hodně usadí. Mimochodem, ta tvoje historka z hrozny se ještě může hodit. Leif Erikův syn, jablko ze starého stromu. Když se Leifova rodina dozvěděla, že našel úrodnou zemi s mírným podnebím, jen několik dnů cesty vzdálenou... My všichni tam chceme, Leife. Kdy můžeme vyplout? Můj otec Erik se necítí dobře. Je mou povinností o něj pečovat a hlídat naši zemi. Pojede s vámi můj bratr Thorvald. Takže nikdo nebyl zabit, viďte? Ne, ne. Mohl jsem dopadnout hůř. Je to jenom banda divochů, jsou to slaboši. Ano, všichni jsou k ničemu. Asi jsem byl zraněn. Sláva tobě, velký Odine, ať valkýry k tobě donesou šlechetného Thorvalda jako hrdinu a ať dlí ve Valhale navždy. Mistře, váš švagr Thorfinn Karlsefni právě přijel z Islandu. Pověz mu, že je zde v Grónsku vítán a že se s ním chci vidět. Víno? Ano, to je víno. Jsme vděční, že si ho můžeme občas dopřát. Ta nová země je bohatá, mohl bys jí kolonizovat. Od smrti mého otce jsem neměl chuť odjet. Mám tu velkou zodpovědnost. Můj bratr se o to pokusil, ale ti prokletí divoši ho zabili. Taky bych musel mít mnoho člunů a ozbrojených mužů, ne, Thorfinne? Teď to není možné. Thorfinne, máš dva dobře vybavené čluny připravené vyplout. Takové výpravě by měl velet muž tvých zkušeností. Přidej k tomu můj loď a nezapomeň, že jsem zkušený lovec a taky vím, jak vycvičit muže, aby mohli bojovat s těmi divochy. Mám spoustu zboží, můžeme ho použít k výměnému obchodu s divochy a kdyby to nefungovalo, použijeme sílu. Nejlepší bude, když strávíš zimu s námi. Na jaře, až bude lepší počasí, se připravíme na cestu. Moje řeč, bratře, ale nezapomeň, že na minulých výpravách byl vždy jeden člen naší rodiny, tak já teď pojedu s ním. Ale budeš na sebe dávat pozor.
první zima byla velmi mírná. Dobytek měl dostatek pastvy. Ale na druhé straně nebylo dost potravy pro tak velkou kolonii. Začaly potíže. Netrvalo dlouho a propuklo otevřené nepřátelství. Čta je moje! Jediná možnost, jak to urovnat. Přestaneš se ovládat a přijdeš o život. Když konečně nastalo jaro, tak se kolonisté poprvé setkali s domorodci, s Indiány. Ti měli zpočátku ze všech věcí velkou radost. Říkám, opevněte celý tábor a pak se všech zbavíme dřív, než se sem vplíží a zabíjí nás ve spánku. Bez jejich jídla bychom nepřežili tuto zimu. A já tvrdím, že jsou moc nebezpeční. Správně, jsou moc nebezpeční. Veškerá výměna, kterou jsme provedli, byla v náš prospěch. Proč bychom nemohli pokračovat? Jsou to divoši a nemůžeme jim důvěřovat. Jak chcete, ale já nebudu čekat, až mi jednou v noci podříznou krk. Nejsem čulpas. Tak se Thorgal s 8 muži vydal zpátky do Grónska. Ale divoká bouře je zahnala přes Atlantik. Nakonec jejich loď přistála v Irsku. Kde jsou? Kde jsou? Kde? Kde? Vracejí se, aby s námi zase obchodovali. Ale my obchodovat nemůžeme, protože už nic nemáme. Bojovníci, když utíkáte před těmi divochy. Zbábělci, dejte mi meč. Ukážu vám, jak je odrazíte. Thorgal měl pravdu, je jich příliš mnoho. Už nikdy nebudeme mít klid. Musíme se vrátit do Grónska. Ztroskotance, vikingové. A tak skončil poslední pokus vikingů kolonizovat Ameriku. Je jasné, proč jsou jejich potomci hrdina své předky. Téměř 500 let před Evropany, jako byl Kolumbus a Magalieš, posunuli tito velcí mužové severu víc než kdo jiný. Hranice neznámých světů, ale protože ničili všechno, co jim stálo v cestě, nazýváme je barbary. Po dobu 300 let byla společnost vikingů tou nejdynamičtější v celém středověku a také zcela jistě patřili mezi nejodvážnější dobrodruhy všech dob. Les explorateurs,
České znění připravili překlad Jana Mindlová, odborná spolupráce Dylan Saint-Germain, zvuk Luděk Polivka, úprava a režie Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2000.